Ale starosto soutěží kolečí, když jsou připraveni za ani soutěže. Přímo hleď! Po! Nechodí po horách a po lidech a kluci si to vybrali v nejvíc nevhodnou dobu. Základnou vodou vypadá taky za nějaké.
nejlepším časem 17. Takže to udělá si dobře přebo. Ale zkušená voda brně. Yeah.
spolu krásnej za nějaký 4,5. Košiček máme předek, je taky rozběhnutý.